taky. Dneska je zase to pálení čarodej. Yeah. Už po 350, mě už to nebaví. Mě také ne. Co budeme dělat? Kam se schováme? Víte co? Nevíme. Uleďme do hluku. Tam hrajou jakési dětské cymbálky, tam by mohly být i menší děcka, ty byste nás ještě pát mohli, co? No. Oni ty to nebojí ničeho, ani čarodejnic, ani pána boha, no to je hrůza. Letíme! Žijou Hanso! To si ty chlupa pouška vzdálená, to už by nás větrnic. Nám lásky šánej kouzem hledá. Navaříme nápoj pravdomluvnosti. No, ale aby to fungovalo. No tak si sem, jak ho zavoláme. No, zavoláme. Hele, je to místo starosta. Já nevím, pojď, pojď, pojď. Kořálka, ne, to je nápoj pravdomluvný. Co kořálka, pořádku, pořádku, pořádku. Ode dneška 100 roku budeš mluvit jenom pravdu. Jinak je zeleňáš. Jistě. Může se to na ten váš bombos. Vážně může. Tak. A včil, co nám ale povykládají? No, co je to tu za akce? Můžeš to dopít? Já nevím. Já si myslím, že furt cibálky jsou nějaké si škaredé babi. Nefunguje to! Nefunguje to! Ne, pěkné, pěkné. No, no, už je to lepší. Když dáte ještě jeden pojezd tu žufánek, tak jste pěkné. Budeme krásnější. No, tak no, která má hezčí žufánek? Já nevím. A čí dá hezčí, že? Já nevím, že si to vedeme. Výborně. Můžete jich tady uvítat třeba, tady ty, tady jsou. Tak dobrý večer a před přivítám ty naše čarodějnice. Děkujeme. Oni jsou totiž nejstarší, jsem se dozvěděl. Jestli budu trochu šíšlat, tak je to tím bombozem, co jsem dostal u vstupu, tak mě to odpuste. Chci pozdravit hlavně ty malé účastníky z našich lidových škol, ať to ze Strohu nebo z Hluku. A popřát vám všem ostatním, kteří jste přišli na ten hlucký bombos, hezkou zábavu. No a těm, kteří se budou účastnit za týden v Mikulově té přehlídky, tak popřát jim pevné nervy, ať jim to dobře vyjde, no ať neuděláte vůbec žádnou ostudu, nejenom Ostrohu a i Hluku. Hezký večer, nebo podvečer. Děkujeme. Děkujeme. Já samozřejmě přeju přesně to samé. Na ty, je to teďka, jak se dívám, 7. ročník, celých 7 roků jsem to tady navštěvoval, ta úroveň pořád roste čím dál víc, já myslím, že to bude teďka potvrzené dneska, protože jsem viděl, jak se děcka z Ostrohu tady připravovali, tak to byla úplná špica, člověk by zavřel oči, tak ani nevěří, že to nejsou dospěláci, ale jsou to děcka. Takže potěr nám roste výborný, nahradí nás starých muzikantů, jak to říkám vždycky, a také přeju, ať se jim dneska daří, ať se jim daří v tom Mikulově a všem, abyste té muziky nenechali, až trošku rozpějete. Dobrý večer také ode mě. Já bych chtěl jenom doplnit tyto úvodní informace o to, že dneska se scházíme opravdu po 7. ročník. Máte jedinečnou možnost slyšet výborné muziky. Všechny si zaslouží opravdový obdiv. Jsme rádi, že byli ochotní vůbec dojet, protože mají teďka ty termíny velice nacpané, furt někde vystupují.
No a ten příští týden, to není jenom taková obyčejná přehlídka, tam se sejde z celé republiky vítězové, nejlepší muzikanti, nejlepší muziky z celé republiky. A tady tyto muziky, co uslyšíte, tak mají velikou šanci, že uspějí i tam, že to tam všechno vymlátí. Takže věřme tomu, že dneska se jim podaří dobře zahrát. Uslyšíte muziky z Hradiště, z Velké, z Veselí, z Kyjova a z Uherského ostrova. Bohužel čekáte, že bych řekl z hluku, je to poprvní, co se stalo, že tu není domácí muzika. Bohužel šifrnice rozběhnutá po světě, protože holky už nastoupily a kluci na vysoké školy. A mladší muzika, která také patří mezi tyto úspěšné, protože vyhrála krajské kolo a postupuje také do toho Mikulova, tak tam musela volit náhradní termín výletu. Když si počkáte, o půlnoci budou zpátky z výletu, třeba vám ještě zahrají. Takže bohužel, krásný večer, předáváme slovo muzice a čarodějnice. Vidíte ještě. Já všem, kteří se, dejme tomu, podílí na této akci, tak bych chtěl předat takový malý dáreček. Není tak starý, jak ty naše babí, ale... ale i pro ty, kteří připravují ty krásné soubory na ty soutěže, ať mají pevné nervy opravdu, protože tento týden bude pro ně určitě náročný a nějaké to soustředění budou potřebovat taky tak na to soustředění. Já si doufám, že pan Havlíček, pan ředitel se nebude zlobit, když to předám vám a vy mu to pak předáte, pane ředitele. Děkuji.